Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování Let's Play kariéry SF F1 22. Vítám vás u předposledního závodu sezóny, předposledního závodu celého Let's Play a této kariéry. Uteklo to neskutečně a už jsme téměř na samotném konci. Bude to konec šťastný, radostný nebo naopak frustrující a bude panovat zklamání? Uvidíme, uvidíme. Zatím jsme blíže té radosti, ale zbývají nám ještě dva, respektive v podstatě tři závody, protože do toho počítejme i sprint, který nás čeká právě teď v Brazílii. Velká cena Brazílie je tou následující, která nás čeká a uvidíme, jak nám to tam půjde nebo ne. Já vás tady všechny vítám, díky předem za pozornost, dejte like, pokud se vám video bude líbit. Moc si vážím vaší podpory, lajků, komentářů, odběrů. Díky moc také členům kanálu za jejich úžasnou podporu. No a vletíme na to. Nemáme příliš mnoho času, ale v podstatě ani už čas nepotřebujeme. Upgrady jsou všechny hotové a můžeme se jenom soustředit na to, co se odehraje v rámci závodního víkendu. Ještě předtím ale omrkněme, jak to vypadá v šampionátech, v poháru konstruktérů. Ferrari na čele o pár bodíků před Red Bullem. Audina je v těsném závěsu, také ještě relativně potom Mercedes a McLaren v top 5. Mezi jezdci držím první pozici Max Verstappen, druhý, třetí Piastri, čtvrtý Norris, pátý Leclerc, Zhou deváté místo, ale je to tam hodně, hodně vyrovnané mezi řadou jezdců. A tady vidíte zbytek, Nicolas Latifi stále bez bodu. Podaří se mu to do konce sezóny? Už moc příležitostí nemá. Uf, bál jsem se, že tady v Brazílii bude pršet. Nicméně vypadá to na slunečný sprint i slunečný hlavní závod. Něco málo kapek spadne v prvním tréninku, ale to přežijem. Tak jak jste mohli vidět, sám Mattia Binotto mi přišel něco vysvětlovat před kvalifikací, která právě začala. Zase narušený závodní víkend tím sprintem, takže trošku přeorganizované ty jednotlivé části. A pamatujme, že je to ještě podle těch starých pravidel, ne už podle těch aktualizovaných, co v realitě v této sezóně se změnily na sprinty. Takže toto je kvalifikace na sprint a ve sprintu se kvalifikujeme na hlavní závod. Takže pojďme na to. Tohle vypadá hodně těsně, tyhle pět jezdců v jedné desetině a pro mě 16. Tak tohle bude pouze mírňonké zlepšení. 14. místo. Tohle už vypadá konečně lépej. Fialový druhý sektor, kam se zařadím? Pojď. 7. místo. No a tady jsou konečné výsledky kvalifikace na sprintový závod. Bottas bude startovat z první pozice. Verstappen čtvrtý, těsně před mým týmovým kolegou, pro mě 7. příčka. Za mnou britská dvojice Russell Norris. A zde vidíte zbytek Latifi s velkou ztrátou, poslední. No, nemá tu takovou důležitost, když je tu i sprint. Ve sprintu se teprve bude rozhodovat a půjde tam navíc i o nějaké bodíky, takže uvidíme, ale OK. Tak jsme připraveni na startovním ruštu, dámy a pánové, vletíme do sprintového závodu. A měli bychom jet na žlutých pneumatikách od startu do cíle, pokud nenastane nic šíleného, jak vidíte. A minimálně počasí šílené nebude. Polojasno celou dobu, takže nezbývá než na to letět. Je to tady, červená světla se rozsvěcují. Sprintový závod může začít. A stalo se tak právě teď, vyrážíme kupředu. Velice dobře tam odstartoval za mnou McLaren. Ale nemá se tam kudy procpat. Tady Zhou přede mnou. Mercedes vlevo. Je tam také Lance Stroll. A potom trošku volno. A teďka se to tam, podívejte se na ten drsný souboj vepředu. Napříč celou šířkou tratě se tam teďka každý snažil najít místečko. Je to Piastri, který na tom tratí nejvíce a propadává se dolů. Bohužel Verstappen se posunul. Tady ale hlavně nesmím udělat žádnou chybu. Tady klidně raději dojet, já nevím, do 10. místa, než udělat chybu, riskovat.
a startovat potom do hlavního závodu někde z poslední pozice nebo něco. Tady člověk v tomto sprintu za této situace šampionátu musí opravdu jet s chladnou hlavou. Piastri s Russellem v souboji. Teďka jsem dupnul trošku na brzdu na reakci na Piastriho chybu. A málem to dopadlo špatně za mnou. Alex Albon a Piastri s Russellem opět v souboji. Piastri vyráží do útoku po pravé straně. A teď tam je kontakt mezi nimi. A opět se stalo to, co už jsme viděli párkrát v sezóně. Že se nějak zabagovali a odnesl to Russell. Je to strašně zvláštní, nevím, proč se to stává. Stává se to naštěstí ne moc často. Každopádně Russell za mnou, Piastri přede mnou, Bottas na první pozici. Kolize jsou normálně zapnuté. Jakékoliv střety normálně fungují, ať už mezi AIčkama nebo mezi mnou a AIčkama, není to žádný ghosting, je to prostě bug, který se tu a tam stane. Napsali jste mi předtím v komentech, že se vám to taky někdy stalo. Nedělá to celou dobu, dělá to posledních pár týdnů, měsíců možná. Bojujeme dále, 12 kol nás čeká. Verstappen se propadl na páté místo za našeho týmového kolegu, což je výborné. Stroll tady chybuje a Piastri se toho pokusí využít. Já už jsem neměl jak. A teď bude zase Piastri bez DRS pro změnu a Stroll tam vyráží do útoku. Bacha teď na jejich souboj. Ať na to nedoplatím a pozor, teďka se tady otevře prostor, pokud mi ho tam Stroll nechá, ale... Nevlezli jsme se tam ideálně. Za nám ještě nějaký Alpin. Bitva pokračuje. Troll nemá DRS. Ale top speed má dobrý, ani s DRSkem a s aktivovanou baterií. Jsem ho nemohl zdolat. A tak si pozici uhájil, ještě se mi tady celé auto úplně rozkolísalo. Měl jsem co dělat, tak to udržím. A to bude teď průser, protože teďka jsou tam za mnou jasně rychle rozjetí. A tady mě vystřelil Esteban Ocon ven ztratě. Udělal tam chybu na brzdách. Neměl jsem tam jak projet. Hlavně klid. Piastri přebírá nejrychlejší kolo a mezi tím já se tady pokusím zaútočit na Estebana Ocona. A donutil jsem ho k chybě. Jedna pozice k dobru. Teďka se to tady trošku trhlo. Jsou tady větší mezery. Verstappen stále pátý, to je velice dobře. Pozor, žluté vlajky. Co se nám kde děje? Jsem stále na deváté pozici, takže to muselo být asi něco za námi a před námi souboj. Tak to bylo ostré. Tam Stroll tuším vyhnal Russella úplně až na trávu, až ke zdi. To byla drsná defenzíva. Jsem už kousek za nimi a stále nevím. Ne, vypadá to, že neodstoupil někdo. Pokračuje nám 20 jezdců. Pouze někdo byl asi v problémech a vypadá to, že Tiktum byl v boxech přezouva, takže asi nuceně kvůli poškození a rovnou tedy i přezu. A pozor, raz se to zkouší znovu, tentokrát už si tam najde místečko. Kontakt mezi nimi a Stroll to znovu uhají. Skvělá defenzivní jízda od Strolla, který nemá DRS a nemůžeme se přes něj nijak dostat. Verstappen je za svým týmovým kolegou. Tam by měla přijít v téhle fázi šampionátu nějaká týmová režie. Pár kol do cíle nám zbývá. Oh shit. Ocon se dostává přede mě.
Tady to nebude dost široké na zpětný útok, zkusím to přesto. Já jsem říkal, že bych neměl riskovat tady ve sprintu. Cokoliv, co bude do 10. místa, bude dobré. A Ocon bude bez DRS, to bych měl zvládnout zpět. A vypadá to, že Russell už se definitivně dostal před stroma. Nebo definitivně prozatím. Dobře si to tady Ocon pohlídal a vyjel mi tu stopu, takže jsem nemohl nabrat pořádnou rychlost. Tady mi jasně ani DRSko nepomůže. Tak to je šmejt. Tak dobře ti tak, jestli se poškodil, dobře ti tak. Bránil tam tu stopu. Já jsem si nehal úplně na kraj, abych si ho podjel. On samozřejmě byl dlouhý na brzdách. Projel tam dále, takže jsem ho podjel a on prostě normálně... Oscar Piastri končí! Oscar Piastri končí! Okay, clear. To posouvá Joa na bednu, to je fantazie, je před Red Bulli. No a abych to řekl tu myšlenku, on tam teda byl dlouhý, já jsem ho podjel. A on se tam potom normálně stříhl zpátky rovnou do mě. Jako bych tam nebyl. No, vypadá to, že na to doplatí a ztratí tempo kvůli nějakému poškození. Blížíme se do cíle. Dvojička přede mnou už mi ujela, ale získal jsem pozici na úkor Piastriho DNFka. No a je to tady, dámy a pánové. Bottas se stal vítězem. Já už tady v poklidu dojíždím do cíle na 8. pozici, což tedy je vlastně i bodík. No a dobrá práce od Joa, který tam bojoval z Red Bulli. Takže dobrá práce pro pohár konstruktérů i samozřejmě do startu závodu. A dobrá práce od Pereze, myslím, že ho Verstappen nepředjel. Takže tady to vidíme, nepředjel ho. Takže on nejenom okradl o bod, ale okradl ho o výhodnější pozici do hlavního závodu. Teď, když opravdu jde do tuhého v šampionátu. Bottas na pozici nejvyšší a bude startovat tím pádem z první pozice do hlavního závodu. Tady vidíte, jak to dopadlo za námi. Piastri nedokončil a Norris tam měl nějaké problémy, Ocon nakonec po té strašce se mnou asi zajel do boxu, takže 18. příčka pro něj. No a kdyby náhodou někdo v komentech chtěl napsat, že to s tím Oconem byla určitě moje chyba a já jsem to způsobil tak jak vždycky, tak tady má Esteban Ocon i varování za to narážení do mě, takže jednoznačně jeho chyba a potvrzeno i hrou samotnou. Formula One returns to Interlagos once again, with the stage set for what promises to be another classic Sao Paulo Grand Prix. Sebastian Vettel famously clinched his third championship here in 2012, and just 4 years later, Max Verstappen treated us to one of the finest wet weather drives of all time. We're racing today then at Interlagos, a historic 2.7-mile circuit, and one of the few anti-clockwise tracks on the calendar. 15 corners in total, 9 to the left and 6 to the right, with a technical middle section opening up to a flat-out sector 3. That gives us our best passing opportunity down into turn 1. Tak jak to vypadá na startovním roštu? Očekávám, že nějaké penalizace promíchají pořadí možná. První řada Bottas, Leclerc. Co druhá řada? A třetí řada, kde očekáváme jednak Joe a jednak Red Bulli. A Joe je třetí a Verstappen je penalizován a bude startovat někde ze zadních pozic. Tak tohle by mohlo definitivně rozhodnout o mistrovském titulu. Tak už mi zbývá jenom krůček. Nic nechci zakřiknout, ale Verstappen startuje až ze 14. místa. Pro pohár konstruktérů i pro šampionát jezdců je to zásadní zpráva. Piastri s Latifim. Poslední řada, oba penalizace. No a je dost zataženo na to, že ta původní předpověď hlásala, že by mělo být jakoby jasno.
tak asi nám pršet nebude, ale je docela temno tedy. Tak, uvidíme. Tady pohled na náš tým. O to rozuměji musím teď jet, když vím, že máme jednak dva vozy vepředu oproti jednomu Red Bullu a Verstappen v poháru, v šampionátu jezdců, ten je dost výrazně za mnou až v druhé desíce. No, tak pojďme se podívat na strategii a ta nám tady ukazuje jednozastávková červené a žluté následně. Tak jako uvidíme, asi to zkusíme. Oh, my máme ale zvolenou automaticky tu druhou, tu spodní, žlutá, bílá. Nevěříme té první, nevydrží to ty pneumatiky. Dáme žlutou asi. A pak pokud vydrží ty žluté, tak jak nám hlásá ta první předpověď, budeme dávat červenou. Pokud ne, dáme bílou. Tohle bude asi rozumnější, takže zůstaneme na té strategii, co nám doporučil tým. Jak vidíte, zataženo celý závod, ale beze změny konzistentně, takže uvidíme. A to je vše. Jdeme na to. Formation lap gets underway and every driver will be looking to settle in for the race ahead, making sure that their car is ready for the battle. Verstappen na červený. Joe i Perez na žlutých jako já. To jsou v podstatě jediní jezdci, kteří nás tak zajímají. Kdo tam je v pořadí na té třetí pozici? To byl Bottas nebo Piastri? Myslím, že Audi na nějaká. Byl to Bottas, jestli Bottas? Tak by to bylo nepříjemné, jestli Piastri, tak pohoda, protože je poslední. Ty Audiny svírají celé to pole. Jde se na věc. Červená světla se rozsvěcují, vše připraveno, dámy a pánové, budeme startovat do předposledního závodu sezóny a kariéry a je to tady, světla zasla, závod odstartován. Povedlo se mi odlepit docela pěkně, ale ještě lépe to zvládl Ricardo se svým McLarenem. Bacha, ať se tady poskládáme, teďka Ricardo chyboval. Propadne se opět dozadu, Verstappen, tragický start na červených pneumatikách a propad o hromadu pozic dolů. Ještě tady pozor, tady to bude dive bomb a Russell před náma v průsedu. BMW se snaží dostat kupředu. Tady si z té ideální stopy lépe najede do té zatáčky. Tady jsem to málem nedobrzdil. A Leclerc se na červených dostal do čela. To je nám v podstatě jedno, hlavně když tam nebude Perez. Verstappen je zpátky 14. Takže co ztratil, rychle získal zpět. A budeme muset sledovat jeho progres. První kolo bude za námi, je to velice krátká trať, rychlá trať. Fandíme nedálku Joeovi, bojujeme o pohár konstruktérů, kde to je velice vyrovnané. A Albon se dopouští chyby, bohužel jsem nebyl dost blízko, aby ho podjel a naopak mě to zpomalilo trošku. Za chviličku budeme moci využívat DRS-ko a tam už je díra. Albon bude v problémech, zzadu se ale chystá útok Alfa Tauri. Myslel jsem, že ještě nezautočí, ale takže jsem si najel do ideální stopy a nebránil jsem nějak, ať se tam nespomalím tou zatáčkou. Nakonec mu to ale nevyšlo. A už jsme tady těsně za sebou opět. Verstappen získal další pozici, no asi to bylo pro něj rozumné nahodit červené na úvod. Ale bude záležet, jakou strategii celkově zvolí. Pojďme se zkusit dostat přes Albona, dobrý výjezd. Baterie okamžitě aktivuju, zkusím se tu ještě vecpat do toho zlomu. To se ani nedá nazvat zatáčkou. Mám větší rychlost, ale teďka naopak.
Albon byl hodně rychlý, ale nezvládl to na brzdách a jsem na 8. místě a teďka rychle se dotáhnout za tu dvojičku před náma, abychom byli pod vteřinu. Oh, podívejte se! Teďka jsem si to tak projel středem, ať tam nedám Albonovi příležitost levání zprava, ten to BMWčko je tady rychle, zatraceně. A tyhle bojovky s Albonem mě jenom zpomalí, ale bojuje i Ricardo s Russellem. Ricardo na žlutých, teda na červených. A chyba. A Joe se drží před Perezem. Což je výborné. Já jsem taktéž na bodech, takže skvělý vývoj závodu zatím pro oba šampionáty. A to by mohla být další rána pro Red Bull. Začíná se to před náma rozštosovat a zpomalovat. To vypadá, že snad Perez na čele té skupinky by mohl být poškozen možná po nějakém ze soubojů. Uvidíme, jestli zamíří do boxu, tak to by byla obrovská rána. Perez zůstává na trati, tak pokud nějaké poškození má, je mírné. Já jsem stále bez DRS, ale ujel jsem jezdcům za mnou. To byl útok na poslední cíli od Ricarda, vyšel mu náramně. Jeho týmový kolega je za mnou a Verstappen se dostal před Gaslyho, zdá se. Nejsou daleko od nás, ale byli blíže, myslím. Podle rozestupu to vypadá, že tím soubojem ztratili. A my jsme nelepení také na nich. Leclerc se vypracoval na čele Joe, náskok před Joem, který se dostal na druhé místo přes Bottase. Tak teďka, že to byla fantastická pomoc od Joea. Už máme DRS-ko. Zkusí to Stroll a vrátí se zpátky, tady ne. Očekávám, že větší šance by mohlo mít na té rovince následující, ale Ricardo má tady velké problémy už od startu závodu v té první zatáčce. Teď jsme se všichni natěsnali na sebe a z toho by mohl být souboj. Ricardo to bude zkoušet znovu. Ne, možná, že naopak já toho využiju, abych ho zdolal. Ještě Norris tam tlačí ze zadu, teď se to tady křižuje a míchá Norris, utočí kontakt Ricarda se Strollem. Jak to tam Norris podržel takhle po venku, je šílené. Smyk. Za námi blázinec a Verstappen už je za mnou. Tak Verstappen na těch červených se snaží z toho vyždímat, co může, ale bude záležet, jakou bude mít strategii. Jestli červená, žlutá, vydrží to do cíle. A co se bude dít teď? DRS, baterie, ale tentokrát to vypadá na vláček. Zajímavější to většinou bývá na té následující rovince. A i teď tady očekávám nějaké souboje. A už si musím hlídat i Verstappena, který na těch červených bude rychlý. Zatím nic. Oh! Máme tu safety car. Tsunoda končí, hromada jezdců končí. Ty vole, co teď s pneumatikama? Co teď s pitstopem? Přezout na bílé? Ježišmarja. Ty vole, asi bychom toho měli využít, když spíš teď prodloužíme tu životnost na těch žlutých a přejdeme potom na červené, nebo pojedeme do boxu. Ty vole, asi pojedeme do boxu. Ty vole.
To bylo natěsno. Hromada jezdců v boxech. Jede i Verstappen. Ale v případě Verstappena to bude ztráta, protože tam měli double pit stop díky Perezovi. I když stihli to nakonec pěkně. Tam to bylo natěsno. Ty vole. Tady mě to málem vystřelilo do zdi. Je tam ještě nějaký McLaren. Tohle by pro nás mělo být poslední pit stop. Ty vole, 4 jezdci KO, tam už se muselo, ty vole. Na těch bílých studených to teď vůbec nedrželo. Tam se muselo stát něco drastického. Asi nějaká kolize. No a využili jsme toho safety caru a to pro nás vypadá velice dobře. Rázem si myslím, že bychom mohli s Verstappenem bojovat i o bednu nebo vítězství v závodě. Až ostatní potom zmizí do boxu. Je to tady, dámy a pánové. Pneumatiky zahřáté, co to jde. U těch bílých je to samozřejmě komplikovanější. 13. pozice z pouhých 16 jezdců, kteří jsou na trati. Safety car nám zamíří do boxu a budeme opět závodit a už se na to duplo. Vyrážíme kupředu, pomůžu si ještě baterií. A to je dive bomb Verstappena. A ubrzdil to bez kontaktu, tak to byl fantastický útok, který získal 2 pozice. Tak teď ukázal své kvality. To byla nádhera, bohužel, a teď tam útočí McLaren. Držel jsem ho tam zkrátka, neměl tam prostor, kdyby se tam snažil ještě do toho uzoučkého prostoru vecpat, tak by byl asi šílenec. Přežili jsme to a Verstappen znovu se vydává do útoku. Zdolává ty jezdce teďka jako po másle. Musím se ho držet. Jdu do útoku. Jdu před. Nevím koho ani, přes Haas Magnusena. Oh, Perez vlastně taky přezul, to vypadá, že Perez je nyní, oh shit, a Joe nepřezu. To není dobré po prohár konstruktérů, protože Red Bulli by mohli být oba na čele. A teď pozor, útok Haasu ze slipstreamu. Dobrá rychlost. Verstappen ale také ztratil pozici vůči tomu McLarenu. Takže dobrý, ještě nemáme k dispozici DRS-ku a tam se nám opět brutálně bojuje. Já myslím, že je do toho opět zapletený Aston Martin a tady Ricardo mimo. Pozor teď na to. A znovu mě chce Norris tady vnějškem rubnout. To je šmej. Tentokrát to neslal, ty vole, na Magnusena musí dávat pozor. Navíc oni jsou na těch starých žlutých. Začnou mít postupně problémy. Já potřebuji rychle přes Magnusena. Tak abych se ale nerozsekal. Musím myslet na to, že tyhle jezdci na žlutých, to jsou jezdci, kteří nás vůbec nezajímají, protože musí jet do boxu. A propadnou se daleko za nás. Ty vole. Nemáme tady v té Brazílii dobrý top speed. A tady útok Norrise na Magnusena, který se neobešel bez kontaktu, já jsem se jim musel vyhnout. Teďka ale budu mít DRS-ko. A to je kontakt. A to je kontakt a kolize. Mám poškozené křídlo.
Teď se to odehrálo tak rychle, že si ani nejsem jistý, co se všechno stalo. Vidíme, jak se s tím pojede. Zatím se to zdá OK. Ale uvidíme. Protože další pitstop bychom teď fakt nechtěli. Zatáčí to na tu pravou stranu relativně OK. Zatím. Ono už je to jako loď, už jenom tím, že máme bílé pneumatiky. O moc nedotačivější už to být nemůže asi. Uf. Tam mě ten McLaren myslím skřípl, ale... Prostě vůbec to můj mozek nezachytil, tu situaci, a ani si ji celou nevybavuju. Hlavně se teď soustředit. Pořád jsme na tom dobře. Klid, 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 celý závod před námi. Už nás nečeká pit stop. A pokud se bude dát jet, tak to tak raději nebudu stavět. Možná bych trošku třeba ztrácel teďka. Ale není to tak zásadní rozdíl v tom chování vozu, abych musel ztratit 30 vteřin pit stopem. Latifi, doufejme, nebude problém. Mění se nám tam pozice také vepředu před námi. Magnussen je další pán na holení. Máme šedé RS-ko. To by mi mohlo pomoci souboj Aston Martinu. Využil toho Max Verstappen, který už je osmý. A dostal se za Leclerca, to je jezdec, se kterým bojuje. Na stejné strategii. Magnussen už se trápí na těch žlutých, to vypadá. A přijde mi, jak kdyby tady měli trošku níže křídla asi než já, protože mi přijde, že mají, nebo ne všichni, ale většina jich má dobrý top speed, lepší top speed než my tady na té rovince. Ale v té technické sekci to tam, oh shit! Myslel jsem, že tam budu mít místečko, neměl jsem. Magnussen byl chytřejší než Ocon. Podjel jsem si ho a neskřípl mě, nezatočil do mě. V boxech Alex Albon a Zhou je první, ale toho čeká ještě pitstop. Ti by teďka potřebovali ještě jeden safety car. A pozor, pozor, Bottas v boxech. A spolu s nimi další jezdci. Zhou se snaží ho overcut, anebo čeká na safety car. Zůstává na trati. Tím pádem se posouvám na bory na devátou příčku. Šumi ještě také zůstal. Vidíme, co nazujou. Myslím, že by to měly být bílé. Pořád jsme ještě strašně daleko od cíle. V boxech už je i Zhou z prvního místa a měl by také Schumacher zamířit do boxu. A je to tam a uvidíme, kde se Zhou vynoří. Bude to někde mimo body, určitě. Ou, tady jsem to trošku podělal. Ale jsem sedmý. A téměř za Norrisem v DRS-ku. Perez se propracoval po všech pitstopech do čela. A vede velkou cenu Brazílie. Verstappen je čtvrtý. Tak teďka musíme mocně držet palce Leclercovi se Strollem. Aby zdolali Verstappena a ideálně předjeli i Pereze. Ale uvidíme, co se ještě semele. Ty vole, teď se dívám, že Latifi toho safety caru taky využil. Už má přezuto a je na bodech osmý. Latifi by mohl možná získat své první body v sezóně. No a dámy a pánové, pomaličku, poloučku se nám to celé sjíždí dohromady.
Vypadá to, že tady budeme mít takový pětičlený vláček, který vede Verstappen, to je Verstappen na čele toho vláčku. On ztrácí brutálně na svého týmového kolegu už 6 vteřin. Tak to je naprosto senzační. Jednak je tam ještě Leclerc vepředu, což obere oba Red Bulli. A ještě Perez podělá šance na titul Verstappenovi. Jakoby ne, že by je úplně překazil, ale jakoby každý bodík, který mu Perez sebere, může hrát roli. Ale zase u nás problém v poháru konstruktéru, tím, že Zhou nejel do boxu pod safety carem a rázem z pozic, které mu zaručovali hromadu bodů, je na jednom bodu za 10. místo a ztrácí dost na Bottase. A potom je tam velká díra za Latifim. Tady už to na pit stopy navíc nevypadá do konce závodu, uvidíme. No a Latifi s Zhouem tam svádí bitvu. A nejenom s Zhouem, i s Bottasem. Zhou se dostal před Bottase a teď i přes Latifiho. Ale vracejí si to tam a zpátky. Před chvílí mnou zmíněná pětičlenná skupinka, která se sjížděla dohromady, se zase trochu rozděla od sebe. To je Stroll a Verstappen, kteří nám trošku poodjeli z DRSka. Já bohužel také DRS nemám. Ale jedem dál. A Zhou se propadl zase přes oba dva. To je špatné, doufal jsem, že když se dostane před Latifiho, že začne ujíždět a blížit se k nám. A Russell se tam ještě chytil té jejich skupinky. 27. kolo, dámy a pánové, se blíží ke svému konci a blíží se ke svému konci také. A už je to tady. Chtěl jsem říct, že se blíží ke svému konci náskok, který měl Perez na Verstappena. A nejenže ho Verstappen už dohnal, on ho také předjel a dostal se na druhé místo. Já se nemůžu dotáhnout za ty McLareny. Alespoň Zhou se dostal od pozici výš a máme tu pit stopy. Tak to vypadá, že ti jezdci na bílých ještě pojedou znovu do boxu a mohli bychom bojovat zase o vítězství. Protože já do boxu rozhodně nepojedu, ty pneumatiky to vydrží. Nebo tam mezi Bottasem a Russellem k něčemu došlo, protože byli myslím u sebe a oba jdou do boxu. A musí kvůli křídla. Tak uvidíme, co se bude dít. Pneumatiky jsou v pohodě. 29% ta pravá. Ještě máme 8 kol, ale ty bílé to zvládnou. Yes. Stáhnul jsem v tomto kole na Ricarda 0,7. Ale čas se velice rychle krátí a vypadá to, že mu Norris trošku poodjel po jednom z jejich nějakých soubojů. My bychom spíš potřebovali, jak bojujou spolu. Že už se osamostatnil od Latifiho, ale na mě ztrácí nějaký 16 vteřin, takže hlavně ať teď Zhou nic neudělá a udrží to 8. místo, jsou to body. A každý bodík se může hodit. Dobrá zpráva je, že Verstappen už určitě nebude mít nejrychlejší kolo, protože Bottas s Russellem se o to postarají na čerstvých červených pneumatikách. 6 kol do cíle, uvidíme co v tomto kole, jestli jsem znova stáhl, nebo jsem stáhl jenom kvůli tomu souboji, protože tam jsem, jako stáhl jsem trošičku, ale ne tolik jako předtím, tam to byl jeden sektor, největší rozdíl, tam asi udělal Ricardo nějakou chybu, ale nevzdávám to. 7 desetin.
dalších 7 desetin. Shit. Hnedka chybička. Čas se krátí. Verstappen je před Perezem a ten je ale těsně za ním, ještě by Perez mohl zaútočit. A Ricardo se zase přiblížil do DRS-ka k Norrisovi, takže by oni spolu mohli bojovat a mě to usnadnit. Podívejte se, to vypadá opticky, že se jim teďka blížím. Co se zase dostali za sebe? Ty vole. To by málem uklouzlo. Nemám už moc baterie, ždímal jsem to, co to šlo. Na každičkém kousku, kde to šlo. Pojďme. No jasné. Ale to už vydrží těch pár kol. Je to kousek, já se potřebuji... a teď jsem byl ale pomalejší v tomto kole než oni. Přišlo, že jsem se přiblížil. Asi optický klam. Prodlužte ten závod do 40 kol aspoň. Blíží se to, dámy a pánové, blíží se to, jsme v předposledním kole. Tady jsem trošku zazmatkoval. Ještě chlup a mám DRS. Pneumatiky už moc nedrží. Bacha. Pomačkávat tu baterii, kde jenom je možné. Brekoli, kde to je v rámci možností bezpečné. A pojďme na to. Leclerc s náskokem vyjíždí do posledního kola. Verstappen už si vybudoval náskok před Perezem, to není pro nás dobré. Každá pozice, kterou bych získal vůči McLarenu, by mohla být klíčová, je to souboj. McLareny jsou v sobě a je to kontakt. A já jsem na to najel a mám defekt! Došlo tam k obrovské kolizi mezi Ricardem a Norrisem. Mám defekt zadního levého kola, najel jsem na ten úlomek, který tam skákal po cestě. Ty vole, to nejde! Jeď! Měl jsem tam náskok. Musím dotáhnout. Celé auto je rozsekané. Ani nedýchám. Noč. Žau, jeď vole! Ty vole. Tam relativně někde už. Posledních pár zataček to nezatačí vůbec. The rear left has a slow puncture. You're running a slow puncture in the rear left. You're going to start to lose pressure. Ty vole, to není slow puncture, vole. To je normální puncture. Už jsou tu, už je slyším. Už je vidím v zrcátku. Ty vole, teď to bude nestabilní v té vysoké rychlosti. V zatačce! Nešlo to udržet, to prdele. Stejně by mě předali na té rovince, že byli za sebou, myslím. Takže bych nebyl na bodech. To, co mi mělo pomoci. To, co mi mělo pomoci dostat se k dalším klíčovým bodům. Srážka dvou McLarenů a jejich zpomalení bylo nakonec to, co mě zabilo. Bohužel jsem se tam nedokázal vyhnout tomu letícímu úlamku. Praskla mi levá zadní guma a bohužel v místě, kdy jsem musel odkroužit ještě celé jedno kolo. Měl jsem štěstí, že jsem měl velký náskok.
Ale bohužel jsme stejně ke konci kola dojeli a... To je tragédie. To je pravděpodobně pohár konstruktérů pro Red Bull. A výrazná komplikace pro šampionát jezdců. Tak to se stalo v pěkně nevhodnou dobu. No a tady máme, dámy a pánové, finální výsledky. Obrovská porce bodů pro Red Bull a Maxe Verstappena. Žou aspoň těch 6 bodíků. Tak to bychom měli 10. Tak to pouze 6 plus samozřejmě sprint. Bottas nejrychlejší kolo. Latifi na bodech rovnou 4. Tak to zvládl. Tak gratulace. Myslel jsem, že to nepřijde. V předposledním závodě Latifi se vyhl veškerým problémům a odstoupením a dotáhl to na ty body, ale i když mám za ní radost, tak bohužel ty negativní pocity teď převládají. No a tady vlastně máme ještě takový souhrn. No ty vole, 42 bodů Red Bulli dohromady za celý víkend a my 13. To nebude dostižitelné. A Verstappen bude pravděpodobně taky už přede mnou. No pojďme se na to bez dalších keců podívat, jak to vypadá. Držím ještě první místo o 4 body před Verstappenem. A byl to Piastri, kdo byl z té dvojice Audin výše, takže to, že Bottas... vyhrál Bottas vůbec? Ne, Leclerc. Bottas byl v úvodu vepředu. Každopádně Piastri je výše, takže Bottas nás nezajímá, ale nezajímá. A Leclerc je ze hry o titul venku. Už je to čistě vyloženě mezi mnou a Verstappenem. Ale bojím se toho pohledu na pohár konstruktérů. Ještě se podívejme tady na zbytek. Tady Latifiho. 18. příčka po 4 získaných bodech a přeskočil Tsunodu a Schumachera. No a Red Bull je první. A to o 24 bodů. Což samozřejmě ještě nemají jistý pohár konstruktérů. Ale ten náskok je tak velký, že by museli podělat poslední závod a my s oba s Joem musíme být vysoko. No. Jak málo někdy stačí, jak málo někdy stačí. Prostě drobný kontakt jezdců přede mnou, kteří ani v obou šampionátech vůbec nehrajou roli teďka v tuhle chvíli. Úlomek. Po tom poškození, po té kolizi, na který jsem najel defekt. To se mi snad stalo poprvé v téhle sezóně, nebo možná poprvé v rámci F1 22. Vím, že už jsem v minulosti nějaké defekty měl a mám pocit, že minimálně jednou to bylo taky v Brazílii, ale to byl defekt, myslím, jakože poškozením způsobený, jako opotřebením způsobený, ne, že bych na něco najel. Ale to bylo, já nevím, možná 1, 2, 3 roky zpátky, nevím, už nějaký starší díl to byl. A teď to přišlo takhle. No, nezdáváme to, bojujeme, stát se může všechno. My jsme měli smůlu, teď může mít smůlu Red Bull zase pro změnu, uvidíme. Dáme do toho naprosto všechno, stále je šance získat oba tituly a nevzdáme to. Co na to dneska říkáte, hoďte like, pokud se vám video líbilo a pokud držíte palce a fandíte, díky za vaši podporu. Hoďte do komentů, co na to říkáte, napište, jestli se vám taky něco podobného stalo, co se defektu týče. A budu se loučit. Už nám zbývá jenom jeden poslední finálový díl. A to bude taková rozlučka za F1 22. Tak se mějte, užijte si zbytek dne a příště na viděnou. Naslyšenou.